Ahoj dámy a pánové, vítám vás Beowulf. V dnešním videu, v dnešní příručce, která už je třetí by the way, se podíváme na kompetitivní základy. Konečně jste se dočkali a tentokrát se pokusíme rozebrat nějaké tipy, triky, rady, základy do kompetitivního hraní, jak se zlepšit v divizi, co dělat, jak trénovat, co se hodí, co se nehodí, co se dělá a co se nedělá. Tato příručka bude poněkud obsáhlejší, avšak všechno je subjektivní, jsou to moje názory, moje zkušenosti ze několika letého hraní Counter-Strike, takže neberte to úplně doslova. Pouze se vám pokouším předat nějaké info, které mě pomohlo a které jsem zase získal od jiných hráčů. Takže možná rozebereme nějaké úplně základy o CSku, to nevadí, s tím se počítá, pro většiny z vás to bude opakování, pro někoho z vás to bude něco nového, snad se vám to bude líbit. Hnedka za začátku se podíváme na to, jaký je rozdíl mezi talentem a skillem. No tak talent je svým způsobem taková koordinace mezi okem a rukou, co se týká Counter-Strike, je to kritické myšlení, je to nějaký předpoklad pro reflexy, předpoklad pro to předpokládat nějaký nebo předpovídat nějaký chování nepřítele. To je svým způsobem talent. Skill je práce, spousta tvrdé práce, trénování a Counter-Strike je skill-based hra. Je to sport, Counter-Strike je kompetitivní hra, je to víceméně sport a z 95% závisí na skillu. Rady v této příručce, co dneska probereme, tak se můžou hodit jak nováčkům, tak až ultra hardcore mega skiller CPL, ESL, SEA hráčům a dalším, kteří myslím, že z českých řad SEA nehraje snad skoro nikdo, ale to je jedno, to je mimo pointu, prostě jak budou postupovat různý videa, příručky a tak dále, co budu dělat v budoucnosti, tak se pokusím zabíhat víc a víc do detailů v určitých aspektách hry a tím pádem by to mělo být pro všechny hráče každého typu a každého individuálního skillu svým způsobem přínosné. Takže dejme tomu, že si koupíte hru Counter-Strike Global Offensive, jste nováček, neumíte hru hrát, teďka zjistíte, že tam nějaký kompetitivní ranking, že tam můžete hrát nějaký zápasy s dalšíma hráčama a že se můžete zlepšovat a dostávat víc a víc. Co pro to dělat? Zjistíte, že nemůžete nic trefit, zjistíte, že vás lidi hejtujou, že vás kikujou, že absolutně nemáte tam co dělat a že nevíte, jak to funguje. No, tak to je úplně jednoduché. Ze začátku se musíte rozhodnout, co toho člověk očekává. Co člověk očekává od kompetitivního hraní? Udělat si takovou tu přímku mezi tím, kdy je hraní zábava, ale jste v tom dobří, ale pořád je to zábava, a nebo tu hranici překročit, kdy hraní je na špičkové úrovni, člověk tomu obětuje spoustu volného času, koníčku, zájmu a tak dále, ale musí u toho přemýšlet, snažit se a už to není taková zábava, je to čistá matematika. Toto je dobré si z začátku uvědomit, co to člověk čeká. Já třeba osobně mám rád hru, kdy člověk u toho přemýšlí, snaží se, je to těžká hra proti hodně dobrým oponentům, ale pořád je to zábava, pořád si z toho lidi dokáží udělat srandu. Pořád tam člověk trošku riskuje, dělá věci, co by dělat neměl, ale je to risk a potom jakoby závisí to převážně na tom skillu. Toto si myslím, že jsou věci, které se dají dělat do divize, řekněme Supreme Eagle. Ještě v divizi Supreme Eagle by se tohle to dalo dělat. Dál už to je čistě high skill a o tom se budeme bavit za chvíli. Pokud nemáte žádné sebevědomí, pokud si nejste jistí v té hře a pořád se něco učíte, doporučuji, nehrajte competitive matchmaking, dokud nemáte sebevědomí, nejste si sebejistí a nemáte to prostě v ruce, to CSko. Do té doby se to nevyplatí hrát zbytečně, tím otravujete hráče, kteří se tam snaží hrát a snaží se dostat výš. Zbytečně vás to od té hry odradí, zjistíte, že stojíte za hovno v té hře, zkazí vám to motivaci tu hru hrát, takže vyloženě počkat. A až se si trošičku jistí, tak se do toho pustit, vědět ty základy, mít tam ty podklady pro to kompetitivní hraní a pak se do toho pustit. Counter-Strike je hra, kde se hraje 30 kol, ten tým, který dostane buď counter-teroristi nebo teroristi dostane prvních 16 výher v competitive, tak ten vyhrál, to znamená první, kdo získá 16 bodů, je vítěz. Vyhrát se dá buď tak kolo, že položíte bombu a zničíte objektiv, nebo zabijete všechny z nepřátelského týmu, nebo vyprší časový limit, či teroristé položí a CTčka bombu defuznou. V CSGO, dámy a pánové, neexistuje takzvaný camping. Competitive zápase, na deathmatchi třeba jo. V competitive zápase na rozdíl třeba od Call of Duty a jiných her neexistuje camping. Nikdy nikomu na competitive neříkejte, že campí.
CS-ko je taktická, fast-paced FPS střílečka, kdy jakýkoliv pohyb je taktický a člověk nekempí, člověk pouze využívá terénu a času a svých výhod. Takže v CSGO opravdu neexistuje záležitost jako je kempení. Potom dále, o čem jsem chtěl mluvit, tak je naprosto důležitá extrémní, ale podotýkám důrazně extrémní znalost map, protože to, když hrajete competitive proti někomu a myslíte si, že má wallhack, tak je z 99% to, že ten člověk je prostě lepší než vy a zná tu mapu líp a ví, kde se ten nepřítel schovává, kde může být a umí střílet, prefajrovat a ví, kdy, kdo, kde může být zhruba podle toho, kolik je momentálně času na budíku. Takže pokud neznám všechny mapy, které se hrají, tak je prostě hrát nejdu. Jednoduchá věc. Kompetitivní mapy v Counter-Strike Global Offensive jsou momentálně Dust 2, Nuk, Inferno, Train a Mirage. Tohle to jsou kompetitivní mapy, které se hrají v koučku. Nejdůležitější je tedy naučit se názvy míst, naučit se tyhle ty mapy pokud možno v angličtině, protože competitive mod vlastně hrajete s hráči z celé Evropy a budete mluvit nejspíše anglicky. Pokud neumíte anglicky tyhle ty názvy, neznáte ty mapy, nevíte kde co je a jak je, tak prostě na competitive nemáte zatím co dělat. Jednoduchý. Ty názvy se liší od ostatních verzí, ale víceméně jsou stejné, samozřejmě jak se vyvíjely ty názvy, takže v 1.6 se něčemu říkalo jinak, v Sorosovi se něčemu říkalo jinak, ale většinou ti lidi to ví, takže když to řeknete, tak oni nejsou blbí na tom competitive a ví zhruba kde koho čekat. Pojďme se nyní tedy podívat na samotné ranky. Takže momentálně na obrazovce můžete vidět ranky Counter-Strike Global Offensive. Jak vidíte nalevo, tam jsou takzvané stříbrné divize, potom tam jsou zlaté divize a Master Guardian a potom je tam Eagle, Supreme a Global Elite. Co můžete vidět, tak nalevo, když se podíváme na ten obrázku, který je napravo, tak můžete vidět, že levý sloupeček je víceméně začátečník. Lepší ti se začátečník ke konci, low skill a medium skill vidíte v prostředním řádku, všechno co je silver anebo gold, tak jsou víceméně nováčci, kteří moc ještě neví, jak ta hra funguje. Master Guardian, tam už si člověk velice dobře zahraje, tam už člověk může potkat i celkem dost kvalitní hráče. Master Guardian Elite, Distinguished Master Guardian, tam už si myslím, že jsou lidi, kteří hru umí, ale nevěnují tomu úplně celkový veškerý svůj čas, tomu CSku. Já mám momentálně tu hvězdu zlatou, Distinguished Master Guardian, a myslím si, že tam potkávám jak dobrý hráče, tak špatný hráče, takže to je taková ta hranice mezi tím, kdy to lidi umí, ale ještě si z toho dělají srandu. A tam si myslím, že už jako se člověk musí snažit, ale ještě to není úplně žádný pro level. Potom Legendary Eagle a Legendary Eagle Master, tak tam už jsou hodně, ale hodně dobří hráči, kteří mají letité zkušenosti, ale furt se vystane, že třeba mám pár známých, co mají tento rank a nemyslím si, že by patřili do nějaký špičky. A na druhou stranu Supreme Master First Class a Global Elite, tak tam už jsou jenom fakti páni CSkaři, kterým se tady tímto videem samozřejmě klaním a mají můj obdiv, protože tam se já nikdy nedostanu, tam se já nikdy nepodívám a to je liga, kde už je to pixelová válka, jak já tomu říkám, komu vykoukne první pixel, ten má hlavu. No, to by byly ranky, pojďme se nyní podívat na takzvaný comp mode Elo Ranking. Elo Ranking to je to, že každý tento obrázek reprezentuje nějaké číslo. To znamená, že když mám třeba Gold Nova Master, tak mám číslo třeba 1000 Elo, když mám Master Guardian 1, tak mám třeba 1100. To bylo jenom pro příklad, neberte mi za slovo. Je to vlastně systém, Elo systém je založený na starém systému pro hráče šachu. Skloňuji to správně, hráče šachu? Jo, šachy, ti co hráli šachy prostě. A Elo se kalkuluje, pokud si mám správné informace, takže započítává určité faktory. Započítává faktory vašeho týmu, nepřátelského týmu, počet vašich fragů, potom jestli vyhrajete nebo prohrajete, anebo jestli máte remízu.
ty poslední tři faktory ovlivňují ten elo úplně nejvíc. Si vyhrajete nebo prohrajete nebo remíza, to vám přidává nejvíce bodů. Pak se tam počítá ten enemy tým, váš tým, počet fragů a tak dále. Musíte vyhrát prvně 10 kompetitivních zápasů, abyste vůbec byli přiřazeni do nějaké divize, to znamená nehrát, ale vyhrát. Pokud hrajete proti high elo hráčům, tak když vyhrajete, tak ztratíte toho míň. Pokud prohrajete proti hráčům, co mají nízké elo, tak naopak toho ztratíte víc. Ale zase pokud vyhrajete proti lamám a taháte kámoše, tak vám to tolik nepřidá, takže se nevybůstíte s vaším rankem. Tím se vlastně vysvětluje to, že někteří z vás mi psali, že třeba vyhráli competitive, ale snížilo jim to rank. No, protože jste hráli proti lamám s nižší divize. To stejný můžete třeba dát pro hru, ale máte hodně fragů proti hráči, který má vyšší rank než vy, tak vás to posune o jednu divizi nahoru. To se taky stává. Z pravidla, kdybychom to měli nastavit nějaký standard, tak když máte 4 výhry nebo prohry v kuse, v řadě, máte nějaký streak, tak to většinou stačí na to, aby vás to hodilo o divizi nahoru nebo dolů. V další kapitole se teďka pobavíme trošičku o ekonomice, o tom, co je nejdůležitější v competitive hraní. O ekonomice by se toho dalo napsat opravdu mnoho stránek, ale řekneme si pouze ty základy, které vám pomůžou trošičku se odpíchnout od startu. Takže ve zkratce, Counter-Strike je týmová hra. Buď se prostě nakoupí, anebo se nekoupí nic. Šmitec, vyřízeno. Každý tým má takzvaného team callera. To je člověk, který třeba nemá nejlepší aim, třeba nemá nejvíc fragů, ale je to člověk, který tomu rozumí, dokáže analyzovat strategie, dokáže hodnotit a přehodnocovat situace, co nepřítel bude dělat další kolo a tak dále a tak dále. To je člověk, který řekne, že toto kolo se bude rushovat rampa a že se koupí pouze granáty a nic jiného, pojede se eko. A nebo třeba safe round. Toto je člověk, který by v každém týmu měl vždycky být. A vlastně v Counter-Strike existuje určitá zaběhlá konvence, jak se hraje a jak se hraje nejvíce efektivně. Pokud nespolupracujete a neděláte tyto věci, automaticky tím kazíte hru ostatním, snižujete tím šance na vaši výhru a nemáte v competitive co dělat. Vaše peníze nejsou tak doslova vaše. Jsou to peníze vašeho týmu. Pokud jich máte hodně, jste povinni koupit někomu z týmu zbraň. Pokud nemáte peníze, jedete eko jako celý tým. Pokud tohle to nechápete, opět nemáte co dělat v competitive. Každý tým má potom tedy callera, má takzvaného opera, který hraje s AWP zbraní, jakožto sniper, ten měl být týmu maximálně jeden. A ostatní mají klasické rifle, AKčko nebo M4, v případě, pokud nejsou peníze, tak FAMAS nebo Galil. Potom tady máme takzvaná speciální kola, buď se jede třeba eko, to znamená, že se jedou jenom pistolky, nebo to se dá ještě hodně více dopodrobna rozebrat, nevím, jestli chci úplně zacházet do detailu, ale klasické eko za teroristy může být buď s Glockem, pokud mají nepřítel helmu, tak s P250, která dává damage do helmy, za CTčka třeba s granátem a s USPčkem, nebo pokud mají AKčka teroristi, tak si můžete koupit CZC, to je taková samopal pistolka, kterou se dá krásně sundat někoho, když se umíte postavit a víte, kudy ten nepřítel půjde, tak ho sundáte, vezmete mu zbraň a postřelíte celý tým, taky se může stát, nebo potom kola, když třeba vyhrajeme první kolo a víme, že nepřítel pojede ještě eko a chceme nabrat nějaké fragy, tak je dobré si vzít Bizona nebo P90 nebo MP9 a tak dále, což je zbraň, která je rychlopalná, levná a můžete s tím vystřílet celý tým, protože víte, že máte výhodu, že oni mají pistolky. Jestli je lepší Bizon nebo P90, to by se dalo dlouho spekulovat. Bizon funguje víc v Evropě, P90 funguje víc v Americe. Neptejte se mě proč, když se podíváte na týmy, top týmy, které hrají, tak evropské týmy hodně používají Bizona v druhém kole, americké týmy spíš P90. Profi hráči ale P90 moc nepoužívají, protože stojí celkem dost peněz a je potřeba víc nábojů do hlavy než třeba s FAMASem nebo s Galilem. Ale výhoda toho je, že SMGčka, což jsou všechny submachine guny, dávají víc odměn, dávají víc peněz za zabití. To znamená, že když si nakoupím P90, která jako jediná nemá tento bonus, tak za kill dostanu třeba 300.
Když si nakoupím bizona, za kill dostanu 6 stovek. Když si vezmu brokovnici Max 7, tak dostanu za kill 9 stovek. Takže si potom vydělám na další 2-3 kola dopředu. Jako pistolky, tak nejlepší momentálně je pistolka 5-7, potom P250 a pak už je to asi víceméně dle individuálního skillu. Jestli žijete v domnění, že Deagle je nejlepší pistolka ve hře, tak jak tomu bylo v 1.6 v Sorcery, tak na to rychle zapomeňte, tohle je jiná hra. A Deagle je tady nejvíc zabagovaná zbraň, která generuje random shoty a nedá se na ní vůbec spolehnout. Je to haluzácká zbraň, která se málo kdy využívá do jejího plného potenciálu. Prostě nevyplatí se to kupovat, je to drahý a nemá tam tu jistotu, kterou doporučí nebo kterou poskytují ty ostatní zbraně. CZCčko je naprosto nejlepší na eko. Potom tady jsou důležité věci, jako je Helma, Vesta a Kit. Toto si myslím, že spousta lidí neví, ale buď nemáte peníze, tak nekupujete nic, nebo peníze máte a kupujete jako první vestu s helmou. Nekupujte jedno z toho, kupujte vždycky oboje dvoje dohromady a až potom, kolik vám zbude peněz, si koupíte zbraň. Pokud jste CT, koupíte vestu, helmu, kit, potom zbraň, potom granáty. Tak to prostě funguje, taková je priorita těchto věcí. Pouze jsou tady určité výjimky, například hraju za CTčka, vím, že nepřátelský tým má nakoupený AKčka a nemám moc peněz, ale vím, že hodně hází granáty a podobně, tak si koupím jenom vestu. Proč si nekoupím helmu? Protože AKčko stejně dává na jedničku do hlavy s helmou, ale jenom na blízko, na velkou dálku ne. Cílem je vždycky vyhrát kolo a ne mít fragy. To je to, co si uvědomit. Pokud tady vykládáte vždycky na fórech a na Facebooku a u videí, že prostě hrajete nejlíp a že ostatní vám to serou, protože vy máte nejvíce fragů, tak to vůbec není. Většinou ti nejvíce užiteční hráči pro tým nemusí mít nejvíce fragů, protože jsou tam určité role. Pokud člověk tomu rozumí a umí si pokempit bombu, umí správně vyrašovat, ví kam si kempnout a jak podržet svůj tým, ať už morálně či ve hře. Pokud ten člověk umí házet výborný flashe, umí házet výborný hečka a smoky, které dokáží otočit hru z 5 versus 2 na 2 versus 1, tak toto je člověk, který je víc užitečný než ten, který jenom počká celý kolo, až mají všichni málo a pak je dozad postřelí z kempu a prohrajete kolo. To je důležité si uvědomit. Ve hře hrajou obrovskou roli, ale obrovskou roli granáty. Granáty máme celkově flash, molotov, hečko, decoy, smoke. Seřadil bych granáty podle priority. Nejdůležitější, nejužitečnější smoke, potom flash, pak molotov, pak hečko a pak decoy. Smoke je granát, možná se ptáte, proč je nejdůležitější. Kouřový granát prostě dokáže úplně otočit celou hru. Je to ten, který určuje taktiky, je to ten, díky kterému můžete vyřešit naprosto klíčové svízelné situace. Je to granát, který může rozhodnout situaci 1v4. Prostě dobře hozený smoke je základ. Flashe, tak to je snad, to nemusím vysvětlovat. Molotov, to nebylo v předchozích CSkách. Molotov je výborná věc na některé mapy, opravdu výborná. Správně hozený molotov na banán na Infernu, nebo správně hozený molotov na Dustu zase Tčka na short, když rašijou Tčka nebo do cut na Bčku, tak ten dokáže obrovskou změnu udělat pro to kolo. Prostě molotov je taky důležitý, musíte ho vidět, jak ho využít. Hečka, tak to taky není potřeba a Deco je taky novej, když chcete fakenout, třeba dejme tomu běžíte na B, ale hodíte Deco na A. Jednoduchý, prostě taková léčka. Pokud nevíte tyhle ty základy, co jsem v tomhletom videu zhrnul, tak už je teďka víte, doufám, že vám to trošičku pomohlo a teďka už můžete jít na kompetitiv. Pokud jste tyhle ty věci nedělali a nevěděli jste je a chodili jste hrát na kompetitiv, tak doufám, že je vám jasné, že jste nikdy nemohli dosáhnout žádného vyššího ranku, protože toto jsou naprosto základy a očekávám, že každý člověk, který hraje kompetitiv, tak všechny tyhle ty věci prostě ví. A pokud ty neví, tak tam upřímně nemá co dělat. CSGO je rychlá, svižná týmová hra, kde komunikace a domluva je základ. Pokud nemáte mikrofon a nemluvíte vůbec anglicky a nechcete s hráči komunikovat ve hře, když se někam napojíte,
tak nemáte na competitive opět co dělat. Toto je nejspíše vše pro dnešní příručku, jak na videu bude opět více jak 1000 zhlédnutí, tak potom začnu natáčet příručku čtvrtou. Ještě nevím, na co se zaměříme ve čtvrté příručce, možná na hardware a nastavení CSK kompletně od A po Z. Pokud se vám video líbilo, zanechte mi nějaký komentář, zanechte mi nějaký like, video můžete sdílet, kde vás jen napadne. No a v popisu videa máte všechny potřebné informace, včetně mého nejnovějšího konfigu, který si můžete stáhnout a klidně s ním hrát, kdyby vás zajímalo, s jakým konfigem hraju já. Upravil jsem si ho všechen vlastně podle sebe. To bylo pro dnešek vše, tak se tím mějte a ať vám to střílí, ať vám to padá.